Ahoj děti. Na straně nadepsané U plný kruh v pátém cvičení jste četli slova. Nyní si napíšeme diktát slov. Čekají vás tři slova. Tak. Správné sezení, správné držení tušky a už posloucháte. Ano, děkuji. První slovo, které napíšete, je slovo mapa. Rozdělte si ho na slabiky. Mapa. Napíšete slabiku ma a potom slabiku pa. Když píšete, chvíli počkám. Ma. Pa. A pro kontrolu nenechte se rušit, napíši slovo mapa. Ma. Pa. Tato čtyři písmenka se mají rádi, tvoří slovo, jsou těsně vedle sebe. Napsali jsme slovo mapa. Další slovo bude až za mezerou. Je to slovo pole. Rozdělte si to na slabiky. Pole. Po. Le. A chvíli opět počkám. A pomáhám. Píši slovo pole, takže nejdříve. Po. Napsal jsem slovo pole. A poslední slovo, zase až za mezerou. Lupa. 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 Moje kontrola pro vás napsaním slova lupa. Lu. Pa. Napsal jsem slovo lupa. Kontrola slov, kontrola celého diktátu. Vždy, když něco napíšete, vždy to po sobě přečtete. Čteme. Mapa. Raději pomalu, aby jsme si uvědomili, že tam máme všechna písmena. Pole. Lupa. Hotovo. No. A všechno tak, jak má být. Klaním se, velká gratulace.